milí diváci, dnes ve studiu vítám paní Romanu Šonkovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste zástupkyně mezinárodní organizace Compassion in World Farming. Přeložila byste divákům, co název znamená a čím se zabýváte? Tak vlastně Compassion in World Farming znamená v češtině soucit ve světovém zemědělství. A tato organizace byla založena ve Velké Británii už v roce 1967. Založil ji britský chovatel dojnic, takže vlastně vznikla opravdu jaksi ze spodu s velmi dobrým vědomím o zemědělské praxi. A vlastně náš zakladatel Peter Roberts byl velmi znepokojen tím, jak se intenzifikovala živočišná výroba a opravdu ho trápilo, že se zvířata začala zavírat do velkochovů. A on se snažil vlastně zvrátit tenhle vývoj a ve finále potom mu nezbylo nic jiného, než založit speciální organizaci, která vlastně má ve svém poslání ukončení průmyslových velkochovů. Myslel si, že k tomu dojde velmi, velmi krátké době, když lidi pochopí, jaké negativní dopady ty velkochovy mají. Bohužel se tak děje nadále, takže vlastně se stále intenzifikuje živočišná výroba a to poslání nám zůstalo do dneska. Dnes Compassion in World Farming je opravdu velká mezinárodní organizace. Máme pobočky po Evropě, ale taky i v Asii, i máme kancelář ve Spojených státech amerických a otvíráme kancelář v Číně například. Takže vlastně fungujeme teď na těch světových fórech. Snažíme se prosazovat zlepšení životní pohody hospodářských zvířat, protože tvrdíme, že vlastně to, jak se zachází s hospodářskými zvířaty, je největší případ týrání zvířat na světě. Musíme si uvědomit, že opravdu ten rozměr je veliký. Na světě se chová asi 60 miliard hospodářských zvířat a z toho 2/3 jsou právě v těch velkochovech. A snažíme se také podporovat ty způsoby chovu a ty způsoby výroby potravin, které jsou udržitelné, které jsou etické a které vlastně umožňují i do budoucna nějakou rozumnou výživu lidstva. Protože teď jsme vlastně v situaci, kdy skutečně, pokud bychom dál pokračovali v těch způsobech chovu zvířat a i té rostlinné výroby, tak brzo možná naše děti, naše vnoučata už nebudou mít rozumnou potravu. Co můžeme pro to udělat my jako občani, my jako diváci? Na co se máme zaměřit? No, ono je strašně důležitý se otevřít asi těm informacím, které už teď jsou dostupné. Když se podíváme na internet, tam jsou skutečně záběry třeba právě z těch velkochovů a mnozí lidé si možná myslí, že to se neděje v České republice. Bohužel děje, protože ty velkochovy tak, jak jsou vytvořené, tak, jak se vlastně ty technologie vyrábí, jaká zvířata se tam využívají, tak vlastně jsou velmi podobné všude po světě. Takže zvlášť tady v Evropské unii máme všechno tak nějak velmi podobné, protože máme ten volný trh, tak skutečně to, co vidí na těch záběrech, se děje i v České republice. A proto, pokud člověk si řekne, že teda v podstatě ani z jeho pohledu asi se mu nechce třeba být nucen k tomu, že si musí kupovat potraviny vyprodukované z takových zvířat, od takových zvířat, jako je maso, mléko, samozřejmě i vejce, tak může sáhnout po alternativních výrobcích, které jsou vyrobeny s větší péčí, to znamená, že ta zvířata se chovají opravdu v jiných podmínkách. U nás bohužel záruku tvoří pouze certifikovaný systém biopotravin. Tam ta zvířata skutečně v těch masivních intenzivních velkochovech chována být nemohou. A nebo spíš třeba se rozhlídne v okolí a najde si takzvaně svého farmáře, to znamená najde si chov, který mu vyhovuje a vidí, odkud pochází ty potraviny. To si myslím, že je ideální. A samozřejmě pak jsou kampaně, které naše organizace vede ve spolupráci samozřejmě se spoustou dalších organizací. A teď úplně nejnovější naše kampaň se jmenuje Konec doby klecové, která se zabývá právě klecovými velkochovy, protože klec je takovým asi nejsymboličtějším nástrojem
toho, jak ta zvířata skutečně týráme v těch chovech. A mohou vlastně podpořit ty kampaně. Ať už třeba peticemi, nebo samozřejmě přímo nějakou dobrovolnickou činností a hlavně také šířením té osvěty. Protože pořád, zvlášť třeba ještě u nás, na rozdíl od zemí v té západní Evropě, kde vlastně už to hnutí mohlo existovat několik desítek let, tak my tady trošičku zaostáváme a pořád ta osvěta není na takové úrovni, i když v poslední době se to samozřejmě hodně zlepšuje. A podle průzkumu jsme vlastně na úrovni Evropské unie, co se týče citlivosti k těm zvířatům. Takže když se udělá potom i průzkum třeba v České republice, tak to odpovídá těm evropským výsledkům a to je, že vlastně 94 občanů dotázaných v posledním eurobarometru, což je průzkum Evropské unie oficiální, bylo, že vlastně 94% těch dotázaných jim záleží na ochraně hospodářských zvířat a 82% si dokonce myslí, že by se ta zvířata měla chránit víc. To znamená, že ta stávající legislativa na jejich ochranu není dostatečná. A vlastně my mluvíme teď k těm lidem, kteří skutečně už si to uvědomují, tak aby se zmobilizovali, aby se přidali k našemu hnutí. A teď v současné chvíli vlastně sbíráme podpisy pod Evropskou občanskou iniciativu, která má cíl zakázat vlastně nebo ukončit všechny klecové velkochovy hospodářských zvířat. A nejsou to jenom slepičky, o těch se v České republice docela dost mluví v poslední době, ale bohužel v různých typech klecí nebo boxů, které jsou velmi omezující pro to zvíře, se chovají prasnice, křepelky, králíci, husy, kachny a také ta látka v prvních 8 týdnech svého života. Zmínila jste o občanskou evropskou iniciativu. Mohla byste nám přiblížit, co to je? Ano, ono vlastně tento institut, bych řekla, přímé demokracie se moc nepoužívá a není o něm velké povědomí. Vlastně má svoji legislativu, řídí se směrnicí, která byla implementovaná do legislativy všech členských států, to znamená, že i v České republice na to máme vlastně nějaký zákonný předpis. A ta myšlenka zatím je vlastně, že když víc než milion nebo minimálně milion občanů Evropské unie má nějaký požadavek, který může ta Evropská unie řešit v rámci svých politik a v rámci své legislativy, tak vlastně ten požadavek může předložit Evropské komisi a ona pak musí na něj nějak oficiálně reagovat. Takže tady právě je velký rozdíl oproti běžným třeba peticím. Ono to na první pohled vypadá jako petice, protože samozřejmě člověk musí vyplnit svoje jméno třeba na petičním formuláři, nebo samozřejmě se ty podpisy dají sbírat i online přes internet, ale po všech lidech, kteří skutečně myslí vážně tu svoji podporu pro ten požadavek, tak musí udat svoje osobní údaje nějaké. V České republice je to číslo občanského průkazu nebo cestovního pasu, a je to proto, že se skutečně ty podpisy ověřují. Bylo by snadné asi získat z celé Unie milion podpisů, pokud bychom vlastně opravdu neověřovali, že ti lidé skutečně existují. A pak samozřejmě takových petic existuje poměrně hodně, ale bohužel i my máme tu skutečnost, že ty úřady na ně prostě nereagují. Že jenom je přijmou, dají k tomu případně nějaké vyjádření velmi vágní a tím to může skončit. Takže tohle je skutečně institut, který zaručuje, že se vlastně po té, co se splní tyhle podmínky, tak se dál bude ten požadavek nějakým způsobem řešit. My už máme vlastně teď pozbíráno přes milion podpisů na právě tu iniciativu Konec doby klecové, ale víme, že to nestačí, protože právě značná část, dá se říct třeba až 20%, nebude ověřeno, nebude validováno, takže se nám nebudou započítávat. A proto my musíme vlastně sbírat co nejvíc podpisů až do konce toho ročního období, protože to jsem ještě neřekla, že vlastně ještě je tam požadavek, že vlastně se sbírají ty podpisy pouze po dobu jednoho, přesně jednoho roku. A nám ta lhůta vyprší 11. září.
A ještě dalším takovým požadavkem je, že vlastně tu iniciativu předkládá občanský výbor, který je složen ze 7 občanů Evropské unie z různých členských států. A já mám tu velkou čest a zodpovědnost být právě i za Českou republiku členkou toho občanského výboru. Držíme palce. Diváci určitě najdou pod tímto rozhovorem odkaz přímo na petici, prokliknou se a budou taky moc podpořit a pomoci vám a všem zvířátkům. Já bych chtěla moc poprosit diváky, aby se nebáli vlastně ty údaje, které se zadávají, ať už na formulář, anebo do online systému, se skutečně shromažďují zase přesně podle těch pravidel, teď se to tak skloňuje GDPR, tak skutečně i ta data, která se shromáždí, tak to úložiště bylo prověřené, je registrované u Evropské komise. Takže máme to zabezpečeno, jak to nejlépe jde. A proto prosím každého, komu není osud zvířat v klecích lhostejný, aby svůj podpis připojil. Děkuji moc. Chtěla jste zmínit koalici? Určitě. My samozřejmě ty podpisy pod evropskou iniciativu nezbíráme sami. To bychom skutečně za ten rok nezvládli. Vytvořili jsme koalici teď už 170 organizací po celé Evropské unii, což jsme zjistili, že je vlastně úplně největší hnutí na ochranu zvířat za celou historii, vlastně, nebo za celé období, kdy se lidé zabývají takzvanou životní pohodou zvířat. Takže máme velkou radost, že se k téhle myšlence připojilo tolik organizací, tolik skvělých aktivistů, tolik skvělých osobností a že vlastně v rámci svých možností, ať už jsou to menší organizace, třeba lokální, tak i velké mezinárodní organizace jako naši partneři, takže skutečně se snaží sbírat podpisy, ať už právě na papír nebo na různých akcích, nebo třeba i ve svých útulcích pro zvířata a podobně, tak i samozřejmě na svých webových stránkách. Držíme palce. Co vás přivedlo k tomuto oboru? Jaká byla vaše cesta k ochraně zvířat? No tak byla trošku klikatá. Já jsem si původně myslela, že ze mě bude spíš zoolog, který bude zkoumat, jak zvířata žijí v přírodě. Četla jsem knížky, jak zachraňovat zvířata někde v Africe a podobně. Ale tak nějak ta doba zrovna tomu nebyla nakloněná, takže jsem nakonec vystudovala právě vysokou zemědělskou školu, tehdy ještě dnešní zemědělskou univerzitu a ten zootechnický obor. A ačkoliv mě bylo jasný, že prostě do toho velkochovu nebo do praxe jít dělat nemůžu, tak jsem velmi vděčná teď za to, že to vzdělání mám, protože jsem mohla nahlídnout do té zemědělské praxe a naopak jsem se zaměřit na to, jak zlepšovat život těm zvířatům, která takhle musí žít. Takže jsem za to opravdu velmi vděčná. No a postupně potom mě ten život vedl nějak tak, že vlastně jsem skončila v nevládní organizaci, v české nevládní organizaci a postupně jsem díky tomu i získávala kontakty do zahraničí a potom jsem se ucházela o místo zástupkyně v České republice právě u Compassion in World Farming, protože už jenom, když jsem poprvé slyšela ten název, tak mě to prostě chytlo za srdce, protože myslím si, že opravdu to, co ta zvířata potřebují nejvíc, je náš soucit. Jak se ke zvířatům přistupuje i jakoby při vzdělávání? Přistupuje se k ním jako k živým bytostem, kteří mají i duši, anebo jenom jako k objektu, který produkuje potraviny pro nás? To jste úplně řekla krásně. Ono opravdu ten problém je v tom přístupu a v tom, že my máme takovou zvláštní schopnost si v té mysli nastavit prostě nějakou kategorii, tam vlastně ty živé tvory tak nějak uzavřeme a pak díky tomu, že máme ten koncept o tom tvorovi, tak vlastně s ním můžeme nějakým způsobem zacházet. A to se stalo právě s hospodářskými zvířaty v těch velkochovech, protože tam už to jednotlivé zvíře, které skutečně je tou cítící bytostí,
To je prokázáno naprosto jednoznačně a už to takhle je několik desítek let, takže to není jakoby novodobá záležitost. Ale v podstatě ve chvíli, kdy ta zvířata jsme začali zavírat do těch velkochovů, tak už to bylo jasné, že skutečně jsou to vnímaví tvorové. A samozřejmě naši předci to věděli velmi dobře, protože s těmi zvířaty skutečně byli v každodenním kontaktu. Ale pod tlakem toho, že vlastně se všecko zmechanizovalo, a opravdu tady byl silný tlak i na to, aby se třeba po druhé světové válce právě to hladové lidstvo uživilo, tak se jak se začalo tohleto přehlížet a oddělil se ten spotřebitel od toho producenta. Tím se stalo, že vlastně ta zvířata se nám zmizela z dohledu a že už těžko lidi můžou na vlastní kůži si to ověřit, jestli to zvíře je skutečně nějaký citlivý tvor, takže mají vlastně většinou všecko zprostředkováno. A samozřejmě člověk, který vlastní velkochov, chce ekonomicky prosperovat, tak musí jet v nějakých zajetých kolejích. To znamená, že vlastně tu technologii obstará, která je pro něj ekonomicky výhodná. Ta zvířata přizpůsobuje vlastně té technologii, dostane vlastně takzvaný genetický materiál. Ono už to, jak se o zvířatech mluví, je vlastně právě z té kategorie toho, že ta zvířata už se nevnímají jako ta jednotliví tvorové, kteří mají své cítění, mají své naprosto jednoznačné potřeby, instinkty, které mají opravdu zakódované v genech, takže se podle toho chtějí řídit v tom svém životě a to jsme jim právě v těch velkochovech upřeli. Takže ono je velmi těžké pro lidi zvenku, pokud sami nehledají, si vlastně zjistit, jak to doopravdy je. Proto říkám lidem, aby se snažili si ověřit to, co třeba přichází v té masové reklamě na ty prostě slevové produkty, třeba z levně vyrobených kuřat a tak dále. Aby prostě zjistili, co skutečně mají na tom talíři. Protože bez toho tlaku vlastně těch spotřebitelů to nepůjde. A my musíme být vlastně vědomí si toho, čím se živíme a snažit se potom také vyjádřit to, že třeba se nám to nelíbí, že chceme si vybírat, protože ten trh se opravdu tomu nějakým způsobem přizpůsobí a určitě pokud je tam ta společenská poptávka, protože my máme opravdu dvě ty možnosti, my máme v rukou tu moc spotřebitele, ale my samozřejmě jsme i občani. Takže vlastně pokud budeme používat tyhle ty dvě naše role, velmi důležité, tak zodpovědně a nějak tak uvědoměle, tak můžeme pro ta zvířata opravdu hodně udělat. Jednou jsem bohužel, nebo bohudík, nevím, vyslechla rozhovor maminky s dcerou a dcera odmítala jíst maso, protože soucítila s tou bytostí a maminka jí, je to ve zkratce, řekla, že se maso kupuje v supermarketech. Zalhala jí v tom, že to není ta bytost, se kterou si třeba odpoledne hraje u babičky na dvorku. Co si myslíte, jak by se to mohlo řešit? Je nějaká plánovaná osvěta ve školství pro děti? Protože většina lidí si myslí, že maso se kupuje v supermarketech. No, to je skvělá otázka. My si strašně moc přejeme, aby právě ta osvěta probíhala už od těch mateřských školek, protože děti přirozeně zkoumají všechno živé a každé dítě většinou ve svém životě nějakého živého tvora má nebo někde se s ním setkalo. A pak právě nastává to dilema, protože najednou si uvědomí, že by mělo pojídat vlastně živýho tvora, tak tady samozřejmě je otázka, jak jsou ty rodiče vybavení na to vysvětlit. Samozřejmě my nejsme organizace, která tvrdí, že všichni lidi by měli najednou přestat jíst maso, protože to opravdu je nějaká evoluce a i já osobně věřím, že k tomu si musí člověk opravdu dospět sám a musí být taky v souladu s tím rozhodnutím, ale určitě
všichni rodiče by měli být v tomhletom odvážní a měli by to dítěti vysvětlit. Pokud opravdu oni sami cítí, že to dítě potřebuje maso, sami ho jedí, tak by měli být schopni mu to vysvětlit, proč tomu tak je, a navíc se právě jako neschovávat za ty prostředníky, za ty supermarkety a případně za ty velkochovy, ale měli by i dá tomu dítěti šanci, že si třeba vybere, teda odkaď ten produkt chce jíst. A myslím si, že skutečně prostě jíme příliš těch živočišných potravin. Ono to škodí nejenom těm zvířatům, ale škodí to i našemu zdraví, škodí to životnímu prostředí. Je to propojeno třeba se ztrátou biodiverzity, s klimatickou změnou. Nesmírně čerpáme přírodní, drahocené přírodní zdroje. Teď třeba v České republice opravdu máme problémy s vodou. Takže to všechno by bylo důležité, aby ten rodič dokázal nějak srozumitelně předat tomu dítěti a sám udělat i to rozhodnutí, že třeba nebude podporovat právě tu masovou výrobu, která i do budoucna vlastně těm dětem nepřináší moc skvělou perspektivu. Protože pokud bychom skutečně se stravovali tak, jak se stravujeme, a začal se tak stravovat celý svět, tak skutečně nám ta planeta stačit nebude. Proto cestou určitě není další intenzifikace, ale naopak návrat k rozumné, racionální stravě, která je opravdu založená na rostlinné stravě. My nejsme masožravci, my skutečně nepotřebujeme tolik živočišních potravin. A pakliže budeme jíst tu rozumnou skladbu potravin, tak budou na té orné půdě, která se uvolní díky tomu, že teď se tam pěstuje spousta krmiv pro zvířata, tak se vlastně uvolní pro pěstování přímé potravy pro lidi. A přestaneme třeba taky vykrmovat zvířata nesmyslně rozemletou rybí potravou, protože se strašným způsobem loví v oceánech ryby, které bohužel končí zase v těch velkochovech, například právě těch klecových velkochovech nosnic. A tohle všechno, když se vlastně rozklíčuje a když se přenastaví i dotační politika, tak ve finále ani ty potraviny nemusí být o mnoho dražší, nebo ani vůbec by neměly být dražší. Jde o to jenom prostě, aby se politici konečně dohodli na tom, že lidstvo do budoucna nemůže přežít a nemůže setrvat u těchto způsobů výroby potravin, jak je to nastaveno, a udělat prostě tu transformaci, tu základní transformaci k směrem k udržitelnému způsobu hospodaření v krajině, protože to zemědělství nám skutečně nejenom dává potraviny, ale také hospodaří s lesy, hospodaří s vodními toky, hospodaří s volnou přírodou, a je potřeba, aby ta orná půda, která slouží k výrobě potravin, aby byla v souladu se zákonitostmi přírodních cyklů a nikoli proti nim, jak je to teď, protože my si skutečně vlastně půdu otravujeme pesticidy a všemi možnými dalšími agrochemikáliemi a bohužel tím krmíme potom to, co vyprodukujeme na té půdě, tak tím krmíme ta zvířata. A myslím si, že ta maminka, která vlastně řekne tomu dítěti, že to maso de facto vyrostlo v supermarketu, tak možná ani nechce tady vědět, co vlastně tomu dítěti na ten talíř dává. To si myslím, že v současné chvíli už je opravdu velmi přežité a že už by v současné chvíli, kdy máme naprostý přístup ke všem možným informacím, už tohle se nemělo dít. Takže pojďme všichni vzít zodpovědnost za naše chování a pojďme jako vědět, co jíme, co vkládáme do našich úst a co tím třeba i nevědomně můžeme působit dál. Přinesla jste spoustu krásných materiálů, mohli bychom je prolistovat, ukázat diváku, podělit se. Určitě. Čím začneme? Tak můžeme začít třeba zprávou, která vznikla právě na podporu kampaně Konec doby klecové. Jsou v ní vlastně shrnutá všechna fakta, která nás vedla k tomu, proč jsme tu kampaň zahájili a proč jsme vlastně sáhli k tomu mocnému nástroji Evropské občanské iniciativy. A hned tady na začátku je vlastně výňatek z Lisabonské smlouvy, což je základní smlouva o fungování Evropské unie, kde vlastně je právě přesně citováno
že při tvorbě politik Evropské unie i členských států musí být zohledněn takzvaný animal welfare, neboli životní pohoda hospodářských zvířat. Ono je to obecné o všech zvířatech, ale platí to samozřejmě i pro ta hospodářská zvířata. A to je v příkrém rozporu právě s tou zemědělskou praxí, kdy tedy skutečně zvířata zavíráme do klecí a tady třeba na téhle stránce, jak jste nalistovala, jsou vlastně shrnuty ty neblahé dopady těch klecí na ta zvířata. To znamená, že tady nejde jenom teda čistě o ten prostorový, o to prostorové omezení, ale jde tam i o to, že vlastně zvířata úplně ztratila vládu nad svým životem, že skutečně jsme jim ubrali možnost se přirozeně chovat. Takže z toho vyplývá potom velká frustrace. Mm-hmm. Takže to není jenom fyzické utrpení, ale opravdu i psychické. A z toho zase pramení potom snížená imunita, protože většina zvířat je vyšlechtěna na jednostrannou užitkovost a to sebou ještě v kombinaci právě s těmi podmínkami nese právě tu sníženou imunitu. Proto zase potom ta zvířata musíme v podstatě velmi často udržovat při životě a vlastně i jim zlepšovat tu užitkovost díky třeba antibiotikům nebo růstovým různým dalším preparátům. Přidává se do krmiva spousta přídavků. Takže to, co už se snažíme třeba ze své potravy vylučovat, snažíme se třeba dívat se, jestli na tom produktu nejsou éčka, ale když máte maso z velkochovu, tak skutečně tam nevíte, čím to zvíře bylo krmeno. A zjistila jsem i ze své zkušenosti, když třeba navštěvuju, mám možnost navštívit farmy a farmáře, tak ani oni sami už nevědí, co se do těch premixů, to znamená do těch krmných směsí dává. Možná, že už trošku i ztratili takovou jako chuť se tím zabývat, protože ono mě vlastně velmi často mám i vlastně soucit s těmi farmáři, protože oni, když se dostali do toho kolotoče těch velkochovů, tak ono je velmi těžké z toho potom vystoupit. Oni jsou vlastně závislí na dodavatelích těch krmných směsí, oni jsou závislí na dodavatelích těch technologií, na dodavatelích i vlastně těch zvířat, to znamená takzvaně toho plemenného materiálu. Takže opravdu to je velmi těžké z té mašinérie vystoupit, ale jsou tací. My jsme velmi rádi, že právě i v téhle zprávě jsou potom dobré příklady toho a někde v některých pokrokových státech už to dospělo tak daleko, že si vlastně nastavili už i národní legislativu, která je přísnější než ta unijní. Je to třeba Lucembursko, nebo v některých případech Švédsko, i Velká Británie. A jdou si vlastní cestou a vlastně opravdu transformovali ty velkochovy vesměs do systému, které jsou jednak šetrnější ke zvířatům, ale právě i k tomu životnímu prostředí a potažmo samozřejmě k tomu spotřebiteli. Takže třeba ve Velké Británii se prasnice vůbec nechovají v těch porodních klecích. Ve většině těch západních zemích už třeba se ty nosnice přesunuly z těch klecí do neklecových technologií. Samozřejmě tam pak záleží zase na dalších požadavcích na ty podmínky chovu. Nejde to opravdu jenom jakoby vyhodit ty klece z té haly a tím je to vyřešeno, to rozhodně ne. My opravdu se snažíme tlačit na ty změny, které mají smysl, nejenom takový, jakože vlastně vlk se nažral, koza zůstala celá, ale aby to opravdu mělo velký prospěch za tou změnou, byl velký prospěch pro ta zvířata a i, jak jsem říkala, ty návazné dopady, aby se prostě snížily. Takže třeba halový chov může být velmi špatný, pokud je velmi intenzivní, tak není tam velký rozdíl třeba oproti těm klecím, ale na druhou stranu halový chov má potenciál pro mnohem lepší životní pohodu hospodářských zvířat. Když to klecové chovy, tak jak je to tam právě uvedeno v té zprávě, absolutně ten potenciál nemají. Protože to by ta klec potom už přestávala být opravdu tou klecí, ale stala by se voliérou a to už mluvíme o něčem jiném. Takže právě proto jsme zvolili symbolicky snahu
ukončit všechny klecové chovy, zbavit se těch klecí jednou provždy, poslat je prostě do historie, protože ta klec skutečně nemá žádný potenciál pro to, aby dopřála zvířeti život, který stojí za to žít. Bavíme se tady o slepicích, o králíčcích, já to neumím říkat jako nosnice, pro mě je to slepička, králíčci, křepelky, kravičky. Telátka. Telátka. Ještě jsem na něco zapomněla. Pak jsou to i husy kachny na takzvané foie gras. To je velmi problematická takzvaná pochoutka. U nás vlastně ten způsob chovu je zakázaný už, protože tam se ta zvířata zavírají na posledních několik týdnů života do velmi úzkých, malých, někdy i individuálních klecí a násilně se vykrmují ještě přitom, aby jim vlastně zbytněla játra a ta játra pak se stanou patologickými a to je teda bohužel ta pochoutka. A mě mrzí, že když čtu monitoring tisku třeba, tak tam je spousta článků o tom, jak se honosí restaurace tím, že tuhle tu takzvanou pochoutku nabízejí. A lidé prostě vůbec nevědí, co je zatím za hrůzu. Pro představu, jak velký životní prostor má slepička v kleci? Nebo... Tak ono se hodně o těch slepičích klecích mluví, protože velkochovatelé se snaží lidem vysvětlovat, jak ty klece už jsou teď komfortní, že museli udělat změnu a že teda teď už ty slepice skutečně mají tu životní pohodu. Ale pro představu, tak tohle je ten životní prostor v té obohacené kleci a ten se vlastně zvětšil pouze asi o takovouhle, já to ukážu lépe, takhle, asi tak, takovýhle prostor. Takže to skutečně není velké navýšení a má sice v té kleci být také hřad. Většinou ty hřady jsou ale tak nízko, že té slepičce spíš v tom pohybu, nebo těm slepičkám, protože jich tam je samozřejmě víc, spíš překáží v tom pohybu ještě, bývají kluzké. Má tam být hnízdo. Hnízdo je ovšem jenom takový prostor, který je přehražený takovou plentou a není tam žádná podestýlka, protože pokud by se do klecí dala podestýlka, tak by bylo velmi prašné prostředí. No, musíme si taky představit, že ty klece právě se většinou, jsou to jakoby modulární systémy, to znamená, že se skládají vedle sebe i do několika pater, takže vlastně pak ta hala čítá i tisíce klecí a můžeme si představit, že pokud bychom tam dali nějaký podestýlkový materiál, tak potom to mikroklima by skutečně bylo velmi problematické. Takže spíš ty úpravy byly kosmetickými změnami, které my jsme s nimi samozřejmě nebyli spokojeni, když tehdy ta legislativa se uzákonila, ale ještě nutno podotknout, že už se uzákonily ty obohacené klece, že budou jakoby minimálním standardem v roce 1999. Chovatele na to měli, nebo ten sektor produkce vajec na to měl 13 let do roku 2012, aby ty technologie změnil. A ještě půl roku předtím byla snaha to zvrátit a vlastně přesvědčit evropské instituce, aby se o to ustoupilo. Takže i tyhle ty kosmetické změny byly problematické. A my jsme rádi, že se samozřejmě to nějakým způsobem vyvíjelo, ta legislativa, protože se alespoň na papíře uznalo, že ta slepice má nějaké přirozené potřeby, jako je třeba právě to protřepávání křídel, větší možnost aspoň trochu nějakého pohybu, popelení, řadování, snášení vajec do hnízda a podobně. Ale skutečně to zůstalo jenom na papíře. A když se jdete podívat do toho chovu, tak vidíte, že se ta kvalita života těch nosnic se teda rozhodně nezlepšila. Jak je to s opeřením? Tak když zůstaneme u těch slepiček, tady to opeření je docela často, se o něm mluví, že na jedné straně ta slepička z toho velkochovu, když ji vidíte, když ve chvíli, kdy se právě posílá na jatka, což už je teda po prvním snáškovém období, takže ta slepička je velmi mladá. Přirozeně by se dožila třeba 7, 8, 10 let i víc
v některých případech, tak tady už ji posíláme na jatka, je jim rok a půl zhruba, tak jsou vlastně skoro holé ty slepice. A jsou tady snahy vysvětlit to, že to je právě přirozený proces, že vlastně ta slepice vždycky přepeřuje. A tudíž, že vlastně to peří není problém a že je to jenom nehezké, ale že vlastně je to naprosto přirozené. Navíc v těch klimatizovaných halách ty nosnice to peří ani nepotřebují. Ale to je naprosto scestné, protože když lidi půjdou někam na dvorek a podívají se a budou sledovat hejno slepic ve volnosti, v přirozeném prostředí, tak já osobně jsem teda nikdy neviděla takhle zubožený slepice, který samozřejmě taky přepeřují a přepeřují mnohokrát za ten život, ale nikdy jsem je neviděla prostě bez peří. A v takovém stavu, že skutečně ty zvířata mají problém s chůzí, se základním projevem a když je zachráníme z toho velkochovu, tak se musí tohle všechno znova učit. Oni se to velmi rychle naučí, protože ta zvířata bohužel i v těch velkochovech, já říkám bohužel, protože pro ně je to velký utrpení právě, že mají v sobě zakódované všechny ty přirozené potřeby a oni se prostě chtějí takhle přirozeně projevovat a když jim to upíráme, tak to nese sebou velké utrpení a jak jsem řekla, ono to opravdu se odrazí na té jejich životaschopnosti, na obrany schopnosti a samozřejmě to nese sebou potom i jakou informaci do toho produktu finálního. Mm-hmm. Takže i lidi, kteří nevidí to tak tragicky, že prostě ta zvířata se chovají v nějakých omezených podmínkách, tak by si měli uvědomit, že do sebe dostávají potraviny, které vlastně sebou nesou tyhle ty neblahé informace a i teda v podstatě se to projevuje na kvalitě toho produktu, která je už měřitelná. Takže já jsem přesvědčena třeba o tom, že kdyby nad regály v těch supermarketech se promítaly vlastně záběry z těch chovů a bylo by tam vidět opravdu to zvíře, které tu potravinu vyprodukovalo, to znamená nějaká zkratka z jeho života a potom i třeba z toho, co muselo to zvíře absolvovat, když ho vezli na jatka a potom při té porážce. A mohlo by se srovnat, když je potom třeba pastevní chov, když dokonce třeba teď v poslední době je i snaha opravdu mít mobilní porážky na pastvinách, aby ty zvířata se nemusely převážet, aby skutečně to utrpení a ten stres byl co nejmenší. Tak si myslím, že ty lidi by si opravdu nějak tak intuitivně vybrali. Ale protože se tohle všechno skrývá a nasadí se nějaká cena a ještě se k tomu dá jakože sleva, tak potom samozřejmě lidi tomuhle podlehnou a já se tomu vůbec nedivím. Takže je otázka právě zase té zodpovědnosti, protože, jak říkám, teď už ty informace jsou dostupné. A myslím si, že pokud si člověk zváží, že skutečně nemusíme těch živočišních potravin jíst tolik, tak rozhodně si myslím, že i člověk s malým rozpočtem si může dopřát kvalitnější produkty živočišné a opravdu se orientovat víc na tu rostlinnou stravu, protože pokud zase budeme mít na orné půdě zase potraviny víc rovnou pro nás, tak zase se nebudou muset pěstovat tak intenzivně, nebude se tam muset cpát tolik chemikálií a ten výsledný i rostlinný produkt potom bude kvalitnější. Ale to chce prostě úplně celkovou změnu způsobu, jak jsou nastavené ty základní politiky zemědělské a to je i to, o co my usilujeme. Protože my samozřejmě nevedeme jenom kampaň Konec doby klecové, ale snažíme se právě prosadit úplně celosvětové změny směrem k těm udržitelnějším a šetrnějším a humánnějším způsobům chovu zvířat a vůbec celé zemědělské výroby a hospodaření v krajině. V zákulisí jste nám ještě ukazovala podtácek životní prostor křepelky. Teda podtácek. Já jsem si první chvíli myslela, že je to podtácek, upřímně. A když jste mi řekla, že je to životní prostor, celoživotní prostor jedné křepelky, tak je to taky. Ano, je to celoživotní prostor křepelky a je to skutečně v podstatě podtácek. Protože my jsme to vlastně spočítali a udělali jsme takový design, že skutečně tohle se dá použít jako podtácek.
A je to alarmující, protože chřepelky například ty nemají vůbec žádnou speciální legislativu na jejich ochranu, takže jsou chovány opravdu z těch, v těch úplně holých klecích. A tam třeba u nich je ještě ten problém, že křepelka má takový instinkt, pokud se vyplaší, tak ona rychle vzlétne. To je opravdu pták, který je vybaven létacími schopnostmi, ještě lepšími než slepice. A ona vlastně tenhle instinkt má i v těch klecích a pokud jakýkoliv podnět jí vyruší, tak oni vzlétnou a všechny se samozřejmě praští do hlaviček, protože je tam klec. Takže tam třeba je takovýhle základní problém, který bohužel se vůbec nějak v té technologii neřeší. Ani není v povědomí lidí. A bohužel to není v povědomí. Ono, ty křepelčí vejce jsou u nás takovým jakoby luxusnějším zbožím, a myslím, že povědomí o tom, jak se ty zvířata chovají, je tady v podstatě nulové. Mm-hmm. Takže i na ně se právě by měl vztahovat ten zákaz chovu zvířat v klecích, o který my usilujeme. Dříve v rozhovoru tady našem jste zmínila slovo biodiverzita. Mohla byste nám o něm říci trošku víc? Biodiverzita zase v souvislosti s živočišnou výrobou je taková oblast, kterou se v poslední době také zabýváme. Málo kdo právě ví, že živočišná výroba, ty intenzivní velkochovy, mají negativní dopady i na to, jak vlastně přežívají zvířata ve volné přírodě. Protože my jak ukrajujeme právě kvůli tomu, že pěstujeme spoustu krmiv pro ta hospodářská zvířata, tak ukrajujeme z té přírody. A tady třeba máme letáček, kde se vlastně propojuje to vymírání těch ikonických druhů zvířat i s chovy hospodářských zvířat ve velkochovech. Takže třeba například tady tučňáci pomalu přestávají mít v některých lokalitách, kde je třeba o Jižní Afriku, co jíst, protože z oceánu se loví příliš mnoho ryb. Tyto ryby se potom využívají jako krmivo zase pro zvířata. Takže se vlastně převážejí i přes půl planety a krmíme s tím i zvířata tady ve velkochovech, například slepice. Takže biodiverzita, že vlastně mizí rozmanitost živočišných a rostlinných druhů, to asi lidi už slyšeli, ale možná neslyšeli a nevědí, že to také souvisí s tou intenzivní produkcí živočišních potravin a s tím vlastně, co si právě dávají na ten talíř. Takže ta biodiverzita, pokud se sníží na určitou úroveň, tak vlastně ty ekosystémy pak skolabují, protože samozřejmě tam existují potravní řetězce a je potřeba, aby teď máme třeba problém s úbytkem hmyzu a to všechno spolu souvisí. A pokud nějaký druh vyhyne, tak už to nejde vrátit zpátky. Takže vlastně ztráta biodiverzity je ještě větším problémem, než je třeba klimatická změna, která se dá nějakým způsobem, nějakými dosti drastickými radikálními opatřeními, ale dá se zvrátit. Když to prostě úbytek biodiverzity, ten se zvrátit nedá. Pokud budeme pokračovat tak, jak se chováme v současné chvíli. To znamená, že skutečně je tady nadprodukce, nadspotřeba a snažíme se to bohužel i šířit do zemí, kde ta nadspotřeba ještě není. Dalo by se říci, že by nás mohlo zachránit zdravý selský rozum? Zdravý selský rozum je strašně důležitý. Já bych tomu ještě přidala i tu intuici. To znamená opravdu si nějak jakoby zkusit i říct vnitřně, jak to jakoby vnitřně cítím. To znamená tak nějak, co mi říká moje srdce, nejenom ten rozum. Ten rozum by to samozřejmě měl nějakým způsobem skorigovat do nějakého způsobu chování, ale to, co vlastně asi cítíme tím srdcem, tak to si myslím, že to je to nejdůležitější. A málo kdo by asi cítil nějak tak skutečně, když se v klidu na to zaměří, tak by asi cítil, že chce třeba jíst ty potraviny od zvířat takhle zubožených ve velkochovech. To si myslím, že asi je spíš nějaký důsledek nějaké buď setrvačnosti, anebo nějakého
právě zase předsudku, že to asi tak, že to asi jinak nejde, nebo že si to nemůžu dovolit, ale myslím si, že ta volba toho srdce by tam určitě nebyla. Takže srdce a selský rozum. Máme tady ještě na závěr knihu, která je volně k prodeji? Ano. Je to vlastně překlad knihy, kterou napsal náš ředitel Filip Limbery. No a ten název je takový vypovídající, protože on vlastně cestoval po světě a shromažďoval autenticky důsledky toho, jak se ta zvířata chovají ve velkochovech ve všech světadílech. A shrnul to potom do takového, dá se říct, i cestopisu, který je, myslím si, docela čtivý a je tam k tomu přidáno spousta faktických informací a odvolávek na různé právě i odborné studie a zprávy a je tam teda i obrazová příloha. Vlastně je to takový průřez toho, s čím on se setkal na svých cestách a opravdu to přesně vypovídá o tom, že nejenom ty dopady jsou na ta zvířata samotná, která žijí v nevyhovujících podmínkách, které způsobují skutečně celou škálu utrpení, ale jsou to i různé vlastně katastrofy životního prostředí a dokonce i teda případy toho, kdy vlastně ty velkochovy jsou spojený s vypukáním epidemií a opravdu velmi vážných zdravotních následků u lidí, kteří žijí v okolí těch velkochovů. Děkujeme za informace, děkujeme za vaši návštěvu a přejeme vám hodně síly v dalším boji za zvířátka, která nemají svůj vlastní hlas. Já moc děkuju za pozvání a taky přeju cestám k sobě, aby se všechno dařilo, protože vás sleduju a jsem velmi potěšená tím, že určitě roste i váš okruh diváků a prostě zájem o poznávání světa nejenom těmi smysly. Děkujeme.